Dej odběr na herní kanál. Honem. Honem. Dej odběr na herní kanál. Úplně asi nechápu, jako co se najednou teďka zase děje na tom internetu, ale hej, jdeme se prostě na to podívat. Začneme u Humiho. Pokud to nevíte, jakože to pravděpodobně nevíte, teď se to dozvíte. Humi byl prostě napaden na ulici a skončil v nemocnici. Podíváme se potom taky na samozřejmě Datla, na jeho datlovinky, co aktuálně dělá a proč vůbec strká hlavu do hajzlu, ale myslím si, že tohle je daleko důležitější a je to fakt hrozný. Třetí den v nemocnici a dnes pojedu na dvě vyšetření do Českých Budějovic a pak se uvidí. Snad se vyhnu operaci, držte mi prosím palce. Noci zpátku na sobotu 15.3. a 16.3. mě a další mé dva kamarády brutálně napadlo v Palackých Sadech v Písku cca 20 Romů, zcela bezdůvodně. Dělají to pro radost, tak si dávejte prosím pozor, ať se vám nic nestane. Já mám zlomeniny kolem oka a na vyšetření se dozvím více, tak dám pak určitě vědět. Je to těžké ublížení na zdraví, snad mě nečekají trvalé následky. Klidně sdílejte dál, tohle je opravdu nenormální, nechci, aby byl zraněn někdo další. Město Písek jsem měl vždy moc rád, ale to, co se tady poslední dobou děje, je hnus. Musí se to řešit, tohle nemůže nikomu projít a chceme být přeci v bezpečí všichni. Nikdy jsem nebyl rasista, ale co tohle je? To, aby člověk byl po setmění zamknutý doma, když se děje tohle, ještě takhle v centru, před námi tam prý řvali na starého pána z holí. Těžko říct, čeho všeho je tady ta společnost schopna. Ty vole, jako fakt je mi Humio strašně líto, tohle to si prostě nezaslouží. Už frčím sanitkou do Českých Budějovic na ty vyšetření. Tohle je pořádné Humio dobrodružství i s cestovním balíčkem z písecké nemocnice. Humi, rovnou tady takhle na začátek, když už jsem všechny tyhle ty věci přečetl, držím ti palce, seš frajer, seš fakt jako prostě, seš hrozně hodnej člověk a je velká škoda, je prostě špatně, že se ti tohleto stalo. Fakt mě to jako hrozně mrzí. Nemám slov, nevím co víc k tomuhleto tomu říct. Jestli napadli Humio opravdu bezdůvodně, to já opravdu tenhle ten moment nevím, já tady čtu prostě to, co napsal Humi, ale Humi opravdu není konfliktní člověk. Humio jsem párkrát potkal, největší moje zkušenost, kterou já jsem měl s Humim, tak byla v Rakousku, když jsme natáčeli ten Physio klip. Všichni kluci jsou maximálně v pohodě, s někým z té party já reálně nemám problém a Humi tak je reálně prostě kluk, který chce reálně dětem dělat radost, chce prostě, je pořád jako šťastný nebo pozitivní, snaží se prostě reálně dělat to, co on dělá prostě pro ty děti, tak to on chce dělat prostě dobře a chce, aby prostě ty děti z toho měly maximální jako požitek a prostě radost, aby z toho měli zážitek. Tohle je hrozně, tohle je prostě nechutný. Buď ho napadli, prostě nevěděli, kdo to reálně je a prostě reálně ty typci jen tak prostě pro prdel někoho zbyli, což je dost nechutný. Je to prostě fakt na hovno. Nebo reálně si Humio vyhlídli, věděli, kdo je Humi a co Humi dělá. Kdyby to měla být tady tato druhá možnost, o který já teďka jako chci mluvit, tak je to prostě jako strašný. Lidi by si měli uvědomit, že i přesto, že Humi se prostě chová jako, že čau lidi, a jak se máte děti, tak prostě jakoby je to další způsob, je to další prostě tvorba obsahu, dělá to prostě pro děti. Je to asi v nějakých situacích vtipný, ale jako reálně ten kluk nedělá nic špatně a je to hrozně milej týpek. Tohle to si fakt jako Humi prostě nezaslouží. A nebo to reálně nevěděli a prostě si jen tak random někoho vyhlídli, což je hrozný. Je to fakt hrozný. Člověk, aby se bál ty vole reálně někam jako chodit. Humi, ještě jednou držím palce, kámo, seš strašně silnej týpek. Napsal jsem mimochodem taky Humimu, jestli mi k tomu nechce udělat nějaký vyjádření, jakoby na Instagram, jako poslat mi nějakou hlasovku, co tomu třeba předcházelo a tak. Prý tu hlasovku dostanu jako někdy k večeru, takže tu hlasovku jsem já když tak prostřihnu, jestli jsem ji dostal, jestli jsem ji nedostal, tak tady nebude. Ahoj, stej, hele, abych se nějak vyjádřil k tomu, co se vlastně mi přihodilo, což jsem dával na svý Instagramy Humio dobrodružství, tak i na Instagram Humi Show. Tak to nahraju tady jakhle v hlasovce, ať je to slyšet mým hlasem a máš moje svolení, že to můžeš použít jako kde chceš, jestli to chceš dávat do nějakého videa, tak to klidně použij, mě to nevadí, je to na tobě. A každopádně, jak bych začal, tak asi tím, že teď se vlastně teď 15.3. v pátek, nebo vlastně už v sobotu, protože to bylo vlastně mezi půlnocí a jednou hodinou raní, nevím úplně přesně, tak jsem vlastně šel s kamarádem, co za mnou přijel teda úplně poprvé do Písku. Je to vlastně nevídaný kořen, přijel i ze svojí přítelkyní a my jsme tady v Písku šli od pošty v parku, což je tady v centru, takže jsme šli, potkali jsme dva starší mý kamarády, tak se k nám jako připojili, že s náma ještě někam zajdou, tak s náma šli, jdeme o kus dál a tam byl zelený altán a tam bylo asi 20 Romů, jo.
seděli na lavičkách hned vedle, bylo jich tam možná víc jak 20, úplně přesný počet nevím, a začali na nás volat jako hej kluci, kořené humy, pojďte s náma dát fotku a takhle, ne? Tak jsme říkali, jasně chlapi, jdem se vyfotit, tak jsme tam šli, teď s kořenem tam ještě o trošku potom díl jako mluvili, já už jsem šel s Klárkou trošku opodál, jenom slyším, jak tam na nás nadává, jako co vy youtubeři, a nebudu tady jako mluvit prostě do hlasovky, ale prostě nadávky začaly do nás hrtit, teď do kořena tam začali strkat prostě, ten tam udělal nějaký kotoul nebo co to bylo, protože ho schodili, začali tam do něj kopat, všechno možný, tak já tam hned běžel zpátky, jsem tam byl hned kus vedle a říkám, nechte toho, řval jsem tam na ně, no takže mě napadli hned taky, začali mě bušit, potom já už jsem byl úplně v šoku, protože to prostě tam lítalo, tam jich byla fakt jako hromada, my tam byli jenom takhle a ty, hlavně ty kamarádi, ty dva starší, co tam byli s náma, tak oni už byli opodál ještě kus, protože jak jsme se šli fotit, tak oni úplně nečekali, ale hned se ten jeden vracel, když tohle viděl, no tak on se vrátil a chtěl to nějak jako s ním uklidnit, jenomže než cokoliv jako řekl, tak už tam do něj začali taky bušit, jo, tam na něj ještě něco mu tam řekli v tom stylu, já nechci být úplně prostě, jak to říct slušně, jako chceš taky zmlátit, jo, a prostě už ho tam bušili, takže se na něj vrhli, jako to tam fakt jako masakr, my už jsme potom s kořenem se nějak jako odstrhli, teď tohle tam jako bušili, že on byl na čtyřech, jo, byl tam na čtyřech a teď prostě do hlavy, doza, tam do něj bušili, teď naštěstí tam byly dvě svědkyně, které tam okamžitě jako běželi, říkali, že volali policii, že volají policajty a že jedou a tohle ne, aby tam i ta kořenová přítelkyně tam na něj řvala, tak oni se potom jako rozutekli, nechali nás naštěstí bejt, ale kdyby tam tyhle svědkyně nebyly, tak Bůh ví, jak by to dopadlo, jo, jestli by nás tam ještě díl bušili, nebo já fakt jako nevím, co by se jako potom ještě dělo, takže jako moc jim děkuju, že nám takhle jako pomohli. Takže ty se rozutekli, my jsme se nějak jako sebrali, došli jsme tam k té poště, kam přijela záchranka, přijela tam městská policie, státní policie, ještě asi nějaký rány dostal ten druhý starší kamarád, ale ten asi nějak jenom se do toho zamíchal jenom trošku, takže ten by měl být snad úplně v pohodě. No a potom u té pošty se to teda řešilo, tam se to řešilo už s policií, se záchrankou a takhle, takže je to teď v řešení a doufám, že se to vyřeší, protože tohle se prostě nemůže nechat jen tak, prostě tohle mi přijde úplně nenormální, přijde mi to nelidský, prostě tohle se tady nemůže dít, nejenom v Písku, prostě všude tady u nás, jako celkově ve světě, to násilí je hrozný a doufám, že se to prostě vyřeší a bude to všechno klidnější a prostě to nějak dobře dopadne, protože tohle prostě nemůže být bez trestu, tohle je podle mě vážný a není to sranda vůbec, jako takhle napadat lidi bezdůvodně, nebo prostě ty si vyloženě chtěli najít důvod, proč by nás měli napadnout, tam nešlo o to, že nás jako možná nějaký lidi víc znají na internetu, tam prostě kdyby byl někdo jiný, tak do něj podle mě půjdou taky, jo, prostě to, jenom my tam byli zrovna na špatném místě ve špatný čas, jo. Každopádně ten jeden starší kamarád, ten měl se mnou záchrankou, má 4 stehy na čele, byl celý od krve právě, jak mu to asi steklo z té rány, taky celý obličej pomlácený, naštěstí jeho tělo to zvládlo, takže má jenom nějaký, jakoby, no jenom, no, ono taky je to, taky to bolí, takže je celý odpůjčený, že má naraženiny po těle, ale toho ještě v noci asi určitě ho potom pustili, protože ráno už tam nebyl, takže toho pustili z nemocnice ještě večer, když ho ošetřili, mě si tam nechali, a Kořen odjel vlastně s Klárkou, odjel, protože ta řídila, takže s tou odjel do Prahy, jenomže ten další den taky ho to bolelo, takže si došel ještě na vyšetření a naštěstí taky měl jenom, no naštěstí, zase, jak říkám, jo, stejně to není málo, jo, celý tělo pomlácený, naražený nos, protože mu taky tekla krev z nosu, ale naštěstí žádná zlomenina a nic vnitřního, takže to bylo v pohodě. No a já jsem dopadl vlastně tak, že teda mě teda ošetřili v noci, ráno jsem se už probudil na pokoji, půlka obličeje úplně natekla, na pravý oko jsem měl úplně přivřený, že jsem téměř nic neviděl, tak mě poslali na nějaký testy, vyšetření hlavy, naštěstí mozek v pořádku, ale bohužel zjistilo se, že tam mám zlomeninu a že mám vlastně zlomenou lícní kost a ještě horní čelist, jo, ono to je všechno jako propojený, takže tam je ta zlomenina. Poslali to vlastně ještě do Budějic, kde se na to specializujou, kam jsem měl vlastně dneska v pondělí na vyšetření, jestli se bude dělat operace nebo nebude. Naštěstí mi to zůstalo pohromadě, že se to nějak nepohnulo, takže operaci se nejspíš jako určitě vyhnu. Nebudu tam dávat žádný šrouby a dráty, takže jsem takhle rád, ale bude to samozřejmě nějakou dobu srůstat. Mám antibiotika, aby se tam nedostala infekce, nemůžu týden smrkat. Musím být prostě v klidu samozřejmě, mám nějaký prášky na otok. No takhle bych to asi uzavřel, takže děkuju všem za podporu a doufám, že se tohle tady u nás vyklidní, policie to vyřeší.
ty, kteří za to můžou, budou řádně potrestáni a bude to tady u nás už jenom lepší, aby prostě takovýhle násilí se tady neobjevovalo. Takže to bychom měli, co se týče Humiho, dámy a pánové, a teďka se jdeme podívat na Datla. Co pak Datel v poslední době dělá? Všimli jsme si všichni asi toho, jakože Datel dělá prostě streamy na TikTok, snaží se vydělat prostě penízky z TikToku. Co si budeme, ty peníze z TikToku, ty katy z TikToku, nejsou bůh ví jak velký. Takže otázkou je, jestli reálně Datel tohleto celý má zapotřebí, protože já osobně si nemyslím, že prostě reálně se mu tohle to vyplácí. Vypadá akorát jako, jdeme se na to podívat. Ukaž se. Ukaž se. A prostě Datel tady strká hlavu do hajzlu. Chápete, že tenhle ten člověk má dítě? Tenhle ten člověk je táta. To je úplně v prdeli. Podle mě jako si hrozně moc lidí jako teďka najednou lidi mám pocit, že lidi zapomněli na to, že tenhle ten člověk je otec. Jedna věc je prostě to, že dělá hovna. Dělá prostě fakt jako hrozný věci. Tohle je fakt jako bizár na entou, vole. To jsem jako neviděl hrozně dlouho takovouhle sračku. Jestli potřebuje peníze, kámo, myslím si, že prostě u furt s tím jménem Datel, ty vole, je jako poznávaný, lidi ho znají. Furt si myslím, že jako ty peníze si může vydělat jinak, ty vole. A že jako ta možnost toho výdělku někde jinde, že on ji prostě má, jenom nevím, proč to dělá takhle. Ty peníze z toho TikToku nejsou bůh ví jaký, ty vole. A jako fakt si nemyslete, když budete dělat TikTok, že budete vydělávat gaziliony. Ne. To ale není všechno, jo. Datel jako udělal ještě víc jako věcí. Co je jako nejvíc funny, tak je to, že prostě Datel se snaží vydělat a prostě vyhrát. A on prohrává. Jsem, ať to hodí rychlostní výzvu. Prosím, prosím, prosím. Jak docílit rychlostní výzvy? Dospělej týpek, co má dítě, ty vole, je na TikToku a žebrá o love a prostě sedí a jakože prosím, prosím, pošlete penízky. Každopádně můj merch naleznete na stay12.cz. Kdyby Nikolka hodila toho víče během tý rychlostní výzvy, kámo, tak to bylo naše. Ty vole. Brainrot, kámo, tohle se jenom je lobotomie, to je fakt hrozný. Oh, zmrstanej, ty dostanej. Pojďte lidi. Oni si prostě jenom nadávají, oni prostě jenom sedějí a dělají prosím, pošlete nám penízky, prosím vás, a pak jsou jakože ty kun... Ukousnou tu hlavu a 30 sekund již vejkat. Takže asi tak, jo. Teďka, vzhledem k tomu, že Johnny prohrál tady tuhletu jednou... Johnny prohrál snad jenom jednou proti Datlovi, co jsem jako slyšel z Radyho reakce, pokud to má Rady špatně, kámo, jděte za ním. Každopádně Johnny tady prostě... Ty blány. Fuj, ukousni to ale, ukousni to. No, to dělá, je? Si, narvi si tu lhubu do postavu. Až vejkej, 30 sekund. Tohle to jsou dospělí týpci. Hele, tohle to jakoby nedělá jenom Datel, nedělá to jenom Johnny, tohle to je prostě zase trend na TikToku prostě. Těch trendů bylo hrozně moc, jo, byly třeba takový ty trendy, že jste měli jako za úkol si třeba namočit, já nevím, kámo. Soy Challenge se to jmenovalo, že jste si měli namočit koule do silový vomáčky. Tohle není možný, tohle to prostě, já nechápu, co se děje s internetem, fakt tomu nerozumím, jako, co to má, vole, znamenat. Já se snažím vždycky v nějakých prostě jako věcech hledat, jakoby, takovej ten balans toho, jakože, dobře, je to třeba sračka, já s tím nesouhlasím, ale jsou z toho dobrý peníze, dá se to považovat za práci, asi jo, tak to jako akceptuju a nemám s tím tak velký problém. Ale tady v tomhle tom já absolutně nevidím, jakoby ten balans, který se já snažím hledat. Mně přijde, že tohle je úplně jako tak hrozně, ty vole, hloupý, prostě úplně debilní. Z toho nejsou ani tak velký peníze. Za prvý z toho nejsou tak dobrý peníze, ty vole, kvůli tomu, aby týpci museli házet televizi z okna, což Datel teda mimochodem udělal, to pravděpodobně víte. Nebo aby strkali hlavu do hajzlu, nebo aby žrali, vole, syrovou rybu. To je prostě úplně, to jsou úplně směšné částky. To je fakt hovno. A navíc je prostě Datel táta. Co je v tenhle ten moment horší? Já nevím reálně, který dítě z těchto dvou influencerských párů, což je teda Tary a nebo Datel. Já nevím, který jako z těch dvou dětí jejich, to jako bude mít horší. Datel, ty vole, si strká hlavu do hajzlu a Taras je maximálně tak jako cringe a měl nějaký kauzičky, ty vole, 4 roky zpátky. Ale ve finále jakoby nedělá aktuálně takový hovna jako Datel. Jako mám pocit, že tady Datel jako nasadil úplně novou laťku, že to postavil úplně zase někam jinam. A začínají se do toho zapojovat jako noví a noví lidi samozřejmě. A jako tady třeba víte, co je tohleto za člověka, tohleto je Kaluba. Ten naspíval takovou tu krásnou vánoční písničku. Ten člověk normálně nachcel do skleničky
a vypil to. Sorry, je mi zle. Nemůžu to tady jako asi ukázat. Já vám to ukazovat nebudu, ale ukážu vám to ve framech. Tady čije, tady pije. Jediný, co jako na tom akceptuju, je to, že se to rýmuje. Takže vypil svoje chcanky jenom proto, aby prostě viděl pár kaček, kámo. Já tomu nerozumím. Já nerozumím asi jakoby, já si myslím, že ještě jako relativně nějakým jako trendům, ty vole, novým, co jako přicházejí tohle. Myslím si, že ještě jako akceptuju a rozumím nějakým věcem. Ale co se týče TikTok trendů, tak jsem úplně mimo. Já jakoby na TikToku se vůbec nepohybuju reálně. Nedávám tam už ani jakoby nějaký svoje party prostě jako z videa vůbec, jakoby TikTok jde absolutně mimo mě a nerozumím tomu. Fakt jako TikToku absolutně nerozumím a nerozumím vůbec jako Datlovi, že tady tohleto jakoby dělá, protože myslím si, že byl jako jednu dobu v situaci, kdy prostě ho lidi začali brát trošku jako víc zase serióznějš, ale jako tímhle s tím, ty vole, už nevím, jestli to zase náhodou nestratil, což pravděpodobně jo. Když něco vypadne z okna, tak se nalejí, jo? Jenom židla. Co? No, Barčo. Kámo, ježišmarja, že Barča, ty vole, tohle to musí odsrat, tohle to je crazy. Báro, tohle nemáš zapotřebí, vole, a vaše dítě tohle to nemá zapotřebí přece. Normálně je funkční televize, vole, kterou tady používám. Čum teda to. Celý to vyhodomes! Že máš nervy na tu televizi. Řekni mu dobrou. Tady máš. Nehodili na nic, já jsem přišel ránu. Kámo, výmazové, fakt výmazové. Co dělaj? Co dělaj? Nevím, jak tohle video prostě zakončit, jo? Protože jakoby... tohle je prostě crazy. Já nevím. Nevím, co se děje. Datle, kámo, já fakt nevím, co ti je. Nevím, jestli máš jako papíry na hlavu, nebo se najednou něco stalo ve tvém životě, že ti úplně ruplo, přeplo, ty vole, nevím. Fakt jako těžko říct. A Humy, tak prostě ty ležíš v našich srdcích, kámo, máme tě rádi a kámo, všechno bude dobrý. A lidi, mějte se hezky, uvidíme se příště u dalšího videjka. Merch naleznete teda na steve.cz, hoďte like, odběr, anebo sdílejte tohleto video, pokud vám přišlo nějakým způsobem zajímavý. A mějte se prostě hezky. Čau.